Dobrý den, jsme na severu ve společnosti Vakopoustka s panem inženýrem Sejkorou a stojíme tady v odrůdě Nelson. Ano. A vy jste tady v regionu měli veliký problémy vlastně s vlhkem a rozhodli jste se zaimprovizovat a v podstatě vyřešit výsev rozmetadlem. Přesně. A myslím si, že ten mělký výsevek se vám vyplatil. Tady je krásně vidět, jak fungují mělký výsevy. Krásná kořenová soustava, odvětvený. Akorát, jak jste byli z těch špatných podmínek nervózní, tak jste hodili 200 kilo, možná víc, takže tady je 5 milionů. A jsme tady někde nad asi... Je to nevyrovnaný trošku, ale tak řekněme 1700 až 2000 stébel, což je hodně. Zcela správně bych řekl, že jste tady krátili Trnexapak etylem, takže ten vám, že tady nebylo C-čko, to bylo hodně důležitý. Takže už toho hromadu odhodil, ale ještě bych se nebál teďko v tomhle momentu sem do toho dát třeba půl litru aktivátoru, který v sobě má vlastně i 3Dčko, takže práci s dusíkem, zadržení vody v rostlině. A hlavně ještě tuhletu velikost, já to udělám, aby to bylo přehledný, tuhle velikost vám bude eliminovat a bude vám to ještě, ale tohle už neveme. To vám ten mělký výsevek udělá strašně silný podzimní stébla, což je dobře, ale teďko se budu trošku bát, aby nebyl redukcizen v klasu, aby se, jo, a to znamená, aby se sem ještě dosypala nějaký dusík, ještě budete dávat. Určitě, teďka máme v plánu jít ještě kvalitativně zhruba metrákem močoviny nebo urej stabil. Mm-hmm. A tím jsme vlastně chtěli zakončit hnojení pšenic. Ura stabil bude výborná v momentě, že vlastně to tady podrží ten nějakou dobu tu močovinu v půdě, pokud v nějakým rozumným časovém horizontu prostě jako do toho nakonec ta voda přijde. Pokud ne, tak by byl asi bezpečnější ledek, ale vy máte koupenou ureu stabila, je to velice dobrý. Máme připravenou. Je to dobrý řešení, takže to já nebudu říkat, že ne, určitě jo.